Výsadkové komando je jednotka o síle v podstatě roty, které disponuje třemi výsadkovými četami, četou zbraní a samozřejmě nějakou podporou ve formě velitelského týmu a podporou prvků ISR, což jsou zpravodajské orgány velitele roty. Rozumím, družstvo 1 vyráží, příjem. Schopnosti komanda jsou působit samostatně ve všech typech ofenzivních i defenzivních taktických činností. Jsme schopni být zasazeni jak na vozidlech, tak pěšky, popřípadě pomocí vzdušných výsadků nebo metodou fast rope, popřípadě aeromobilními operacemi. Na rotě disponujeme i prvkem ISR, který má za úkol poskytovat veliteli roty zpravodajské informace a pomáhat mu jak při plánování operací, tak přímo zpravodajskou podporu při vedení těch operací. Disponuje také bezpilotními prostředky UAV typu Váška A, které jsou schopny právě veliteli komanda, veliteli roty předávat informace z bojiště přímo přes naše tablety, popřípadě přes notebooky a dodávají mu tak obraz z toho bojiště. Naše družstvo je začleněné do sestavy bojových čet a na vyžádání vlastně plníme úkoly, které vlastně dostaneme na ničení cílů, třeba na větší vzdálenost, na vyžádání velitele. Roty a výsadková komanda byla nasazována ve všech misích, kterých se armáda České republiky účastnila. V posledních letech můžeme zmínit mise v Afghánistánu, mise v africkém Mali a část vojáků se účastnila i misí Evropské unie na Slovensku. Za mě můžu říct, že spolupráce s aliančními partnery je vždy pozitivní a nemám žádnou špatnou zkušenost s tím, že by ta spolupráce probíhala jakkoliv špatně. Problémy, které by mohly vzniknout, jsme jednotně jakoby vyřešili a musím říct, že profesionálně přistupujeme my k ním i oni k nám. Tento výcvik v jednotce o velikosti oslabené roty, oslabeného komanda, je v podstatě navázáním na výcvik jednotlivce, družstev a čet. Je to něco naprosto jiného než výcvik jednotlivců, protože právě v těch jednotkách musí samostatní vojáci využít ty znalosti a dovednosti, co mají z výcviku jednotlivce, a aplikovat to potom na tu jednotku i v poli. Jedná se tam zejména o koordinaci těch podřízených prvků, posouvá je to ve velení většímu množství vojáků, posouvá je to i směrem k té střelecké přípravě, kde musí dbát na bezpečnost těch střelců kolem sebe. Práce u nás na výsadkovém komandu je pro každého jednotlivce fyzicky i psychicky náročná. Všichni příslušníci komanda musí splnit základní požadavky na jejich fyzickou i psychickou připravenost. Absolvují výběrové řízení, kde jsou právě z těchto disciplín nějakým způsobem prověřeni. Tím my si dokážeme, že mají předpoklad pro to, aby mohli dále v našem kolektivu sloužit a rozvíjet sami sebe. U nás na komandech slouží množství různých lidí, někteří z nich mají armádu vyloženě jako koníček a práce je, dá se říct, jejich posláním a mají velice dobrý a pozitivní přístup jak ke zbraním, tak k technice a tím, že jsou výsadkáři, tak dělají opravdu to, pro co si sami volili tu cestu. Tak je to hlavně o týmové spolupráci. Musíte si za prvý věřit navzájem a chcete, aby někdo vám kryl ty záda. Takže vlastně to družstvo funguje jako jeden celek. Ty týmy se nám daří dát dohromady, ale jediné, co máme problém, je naplněnost. Neustále máme nedostatek lidí, ale zase, když to vezmu s civilním zaměstnáním, je tam velký rozdíl oproti tomu, že v tom civilním zaměstnání ty kolegy potkáte jenom například v práci, maximálně na nějakým teambuildingu a to je všechno. My tady vlastně fungujeme furt spolu, jezdíme na cvičení a stojí kolikrát s těma lidma 24 hodin 7.